Ahoj, vítám vás u nového dílu našeho Single Player Let's Play. Dneska je to díl s číslem 17 a ano, všímáte si dobře. Točím zase Single Player, protože mělo to 4 hlasy, tuším. Takže se to umístilo na druhém místě, takže budu točit tento Single Player. No, nevím, jestli to vyslovuju dobře. A pokusím se to... to je zajímavé. A pokusím se to dohnat všechno, aby jsme prostě měli za chvilku zabitého draka. Tak, enchantoval jsem, mám tuto super sekirku. A zbytek mám doma, já jsem za chvilku tady. OK, tak jsem tady, jenom někdo přišel do mého pokoje. No, ale to je v celku jedno, já už sice nevím, o čem se nějak moc... Jo, vyhrál to Jokbox s 5 hlasy, takže ho budu točit, takže se můžete těšit na nějaký další díl. A teďkom už do tohoto let's play. Udělal jsem to za kamerou opravdu hodně, dělal jsem to 2 dny. 2 dny jsem tu tvořil, dá se říct, že jsem tu strávil opravdu hrozně moc času. Já jsem tady byl občas do 2 do 3 ráno. Dneska jsem si vzal kvůli tomu dovolenou ve škole. Bilbo Frodo. A teďkom, nevím, jestli jsem to řekl správně, a teďkom tady je úplně první novinka, udělal jsem si portál až tady. Já jsem to předtím dělil 7 a pak jsem to vydělil 8 tu vzdálenost a to další novinka, nemám raid mapky a nebudu s nima hrát, protože je to už takové hodně velké usnadnění, i když jako možná to časem si sem přidám, ale tak, tak tady je ten portál, ten další je tam, o trošku dál, no o dost, je to o dost, vlastně tady, tam byl, někde tam. No, není to až tak moc. Tak, jako si tu musím nějaké ploky nakopat, abych to mohl zakryt. Mám celkem good krumpač, dobrý krumpač, ale ten už mám hodně dlouho. Tak já to tu nějak zakryju. Jo, toto jsem tu měl takto nechat, že aby to vypadalo dobře. Dobře, tak to tu nechám. No a další věc, udělal jsem si tady jakože led. Já už jsem měl 2 silk tače. Ten portál je dost nahlas. A ještě jsem si tady dal trapdory s ledem. Je to hodně velká rychlost. No, já už jsem měl 2 silk touche, ale s jedním jsem bohužel umřel. Já jsem umřel v nedru se všema věcma, když jsem těžil glowstone, takže mám asi stack glowstone z toho. A přišel jsem o silk touch krumpáč, o normální krumpáč a ještě o meč. Ale není to zase taková. No, je to celkem ztráta, ale naštěstí mám další silk touch ještě vůbec nevypotřebovaný, jsem se ještě vylepšil na Anvilce, jsem tam dal efficiency 4. Dost dlouho jsem enchantoval, to mi zabralo tak 1/3 času, bych řekl. A taky bych řekl, že už jsem to udělal asi polovinu, ne, tak 1/3, co potřebujeme udělat. Ještě potřebujeme zabít draka, takže v příštím díle nejspíš půjdeme zabít draka. A v tomto díle, jo, vám teď ukážu, co jsem oenchantoval. Oenchantoval jsem toto všechno, mám z toho tolik vlny, zbytek už jsem vyhazoval. Nebo nevím, jestli jsem něco vyhodil, tím se nejsem jistý, no, vždycky něco vyhodil. Tak tady je ten hustý krumpač, který jsem si vylepšil. Je hrozně fajn. A pak tady mám takové ty krumpače. Tento je fajn, tento taky celkem ujde, tento, no jo, hodí se na diamanty čistě. Tyto dva, nevím, asi je spojím, i když nevím za jaký level, a tento je fajn. A tady mám ještě starý. No a tady mám věci, s kterými půjdu na draka, takže projectile protection na 4, protection na 3, protection na 3, vlastně já půjdu s těma to věcma, co jsou dole, jo. Protection 3 a Feather Foring na 4, to mi skoro vždycky padne, jako ten Feather Foring, to nechápu. A Protection 3, což je taky hodně fajn, a tady jsem si udělal ještě pár lopat. No, celkem fajn lopatky, tuto budu někdy muset opravit, ale bohužel asi ani nejde opravit, protože já nevím, čím to je, vždycky to tam ukáže, že je to moc drahé. Fortune na 2, efficiency na 4, sekírka, to je taky hodně fajn, mám rád rychle sekírky, hodně se mi to hodí, když pracuji se dřevem. A tady mám pár mečů, nejsou zrovna nejlepší, ten looting 2 je pěkný, ale jinak nejsou nic moc, já půjdu s ním ještě na Ender Perly, protože Ender Perel nemám vůbec dost, mám jedno oko, já jsem ho, ani ten portál tuším ještě nenašel jako v této fázi hry. No a pak tady mám své úžasné luky. Opravdu ze 3 luku mám tyto 2 luky. Takže jeden je Infinity 1, Flame 1 a Punch 1. To je celkem fajn bow. A pak je tady další. Power 4, Punch 3 a Infinity 1. To jsem získal ze spojení 2 luků, které nebyly až tak moc drahé. A na tomto jsem měl Power 4, Punch 2 a Infinity 1. Tuším teda. Já jsem to enchantoval tak před 2 dny. O, tady si otevřeme okno,
je tam zrovna tma, tak tady se asi nevyspím, nebo jo, já se tady vyspím, ne, já se tady nemůžu vyspat, protože já dělám teď ještě takovou jednu zajímavou věc. Proč jsem to jo, já jsem vám to jenom šel ukázat, že? Tak tady vlastně všechno můžu nechat, já mám všechno u sebe, důležitého. Železo, já tak si to potřídím, nebo potřídím. Tak, zmizlo mi pár diamantů, ale není to až tak moc, našel jsem pár diamantů, ale jsem jen tak vytěžil, když jsem byl jen tak do toho. Jo, mám tady ten led, mám aj tam led, mám celkem dost toho ledu a mám tady ještě ten soktač, což je fajn. Vlastně, já mám soktač hlavně na ten led a třeba ještě na trávu. No a teďkom se dáme asi do takové nejdůležitější části tohoto dílu. Bude to stavění mob trapky. Já se to pokusím stihnout už v tomto díle, protože tímto bych se nechtěl... No, v tomto díle si to postavíme a v nějakém z dalších dílů, i když v dalším díle bych už opravdu chtěl na toho draka, ale neslibuju to, protože sliby jsou chyby, že jo? A toto na mě opravdu dost platí, protože já vždycky něco slíbím a pak mám problém to dodržet v Minecraftu, teda v realitě jsem úplně jiný. No a teď jsme v portálu a já vám ukážu, co jsem postavil. Možná budete úplně z toho v šoku, já nevím, ale opravdu je to, bylo s tím dost práce, ale bylo to v pohodě. Tato mob trapka, kterou vám teďkom ukážu, je od Eata, nebo spíš ten styl je od Eata, já jsem si to přetvořil úplně pro sebe. Já teďkom k tomu doskáču a nechci, abyste to viděli, už vidíte tu tyčku takovou, co se podobá stromu. A já už vám to teďkom ukážu. A je to přesně toto, už se to tam pomalu tvaruje, je to opravdu hrozně moc. A toto je moje mob trapka. Já ji zkusím ještě potom nějak nadizajnovat, že z toho taky zkusím. Já to listí přece jenom asi natěžím, ale zkusím to udělat víc fejkové než předtím. A udělám tam jenom nějakou, no uvidím přesně, co s tím udělám. Ale je to toto, toto budu muset zbořit, to jsem si postavil sám z takového vlastního nápadu. Nebo vlastního nápadu, já jsem to viděl u jednoho takového kluka. Tak teďkom se mi kousl Minecraft. Tak nevím, jestli mě slyšíte. A jo, tak dobrý. No, viděl jsem to u jednoho takového Slováka, počkejte, já vypnu Minecraft a vypnu a zapnu Minecraft. Já nevím, mám teďkom nějaké chyby a já jsem netadyk. No dobrá, tak jsem tadyk, spadl mi Minecraft. No, spíš se mi začal nehorazně lagovat, nevím, co s tím teďko mám. A toto je ten od toho Eata a toto je od takového Slováka, já nevím přesně, jak se jmenuje, ale bude hrát s náma možná na serveru, ještě uvidím, jak se rozhodne. A tam byste viděli, jak to je, ale toto budeme muset v dnešním díle zbořit, to je taková ta horší informace. Sice to funguje pěkně, opravdu to funguje pěkně a kdybych tam dělal třeba víc pater tohoto, tak by to mělo krásnou efektivitu. No, ale mně se jedná o to, že o to Eata to je čistě bez pavouku. Nechci vyjmenovat všechny moby, no je to vlastně na skeletony, na ty další, na skeletony, na zombíky a na creepery, což mě úplně vyhovuje, protože já bych měl pavouky úplně k ničemu, že jo, teď oči mi jsou k ničemu, a no k ničemu, k enchant, k tomu, k bravingu nebo nějak tak, nevím jak se to jmenuje, k tomu dělání lektvaru, vaření lektvaru, a stringu mám hodně. No, tak toto vypadá, je to opravdu dost velké. Myslím, že všechno dřevo jsem na tom jakože vypotřeboval. Jo, jak mám svoji super truhlu. Tak to se k ní hezky dostávám vždycky. No, vždycky. Toto je vlastně moje úplně poslední jungle wood. Byl jsem ho ještě těžit. Už nevím kde, ale myslím, že to bylo v mojí druhé džungli, kterou mám u domu, protože tuto džungli, já bych ji chtěl asi takto už nechat, hezky oplotit a mít tu vesničku a pak ještě něco v té džungli udělat, nechci úplně vykácet, takové jsem měl kdysi k plány, ale už je to tak, a jak jsem že to všiml, tak toto je úplně jiné. Stavil jsem to poměrně dost dlouho, opravdu, stavil jsem na tom hodně času a dneska si půjdeme zničit toto, tak já si vezmu tady k nějaké věci. Z mojí super umístěné truhly. A počkat, tady je ten hnusný žebřík. Já nechci nějak přemístěvat, to by bylo hrozně složité. Já si teď vezmu nějaké bloky pevné. Mám tady ksent, který tam dám. Jako dovnitř. I když v těchto ostatních jsem to neudělal, doufám, že mám peaceful. Jo, mám peaceful, takže já vám to teď můžu jít ukázat. Já polezu tady.
a ukážu vám, jak to funguje. Tady se prokopu. Snad to pak dám všechno dobře. Ne, toto musím dát víc dolů, aby tady na mě nevytekla voda. No a tak to vypadá vevnitř. Je to od Ita, kdo ho nikdy neviděl, tak prostě napište Ito na YouTube nebo Ito Slab nebo tak. A vlastně tady jsou plošinky 3x3 a uprostřed je half block, half slab, stone slab, aby se tu nespawnovali pavouci, protože jak víte, tak pavouci by tu nemohli jakože nějak sjet a nemohli být dolů. A tak to mám 3 patra. Funguje to fakt pěkně, když jsem od toho akorát vzdálený. A je to dost rychle, jako už jsem to zkoušel a měl jsem stack gunpowderu za chvilinku, tam stačí chvilku lavkovat a je to během chvilinky. A gunpowder se mi bude opravdu hodit do pozdější fáze hry. No, já vám to tu nemusím až tak moc ukazovat, protože teďkom to vlastně půjdeme postavit. Tak já to tu teďkom se pokusím dát do původního stavu, myslím, že to je fajn. Jo, dobrý. Teďkom si můžeme ukázat, jak to funguje, ale já to mám moc promakané, já jsem u toho dost blízko, takže to nefunguje úplně nejlépe. Vždycky dám tak F3 a u toho Ečka, kolik tam je mobu, tak tady už jsou 2, ale to bývají hodně pavouci, já vám ukážu, co jsem tam jako se pokoušel, nebo co jsem tam experimentoval. No a už se tam spawnují mobové a za chvilku tu budou první padat a potom chci udělat takový spát víc dolů a budu čekat víc dole a vám bude takto padat na mě a bude to hrozně fajn. A toto snížím tak o 10. No a vidíte, tady už umírá první creeper a už tady jede gunpowder, tady jede jeho zombík, už z něho nevypadlo. No a už to tu jezdí. Tato je nějaká nefunkční. A měla by fungovat, to se mi tak asi občas stane, že, no, je to prostě o náhodě, že jo, občas. Zabíjí se tím způsobem, že tady mám jednu cedulku, potom mám 3 a další jednu, a oni jedou a umřou tím, jak přesto jedou. Mohl bych to udělat jinak, že bych je vlastně, jenom tady by byla lava, tady by byl blok, a oni by tam přijeli a umřeli by a to by spadlo, ale já to mám takto, nevím ani, proč to tak mám, prostě jsem to tak udělal. Tak a teďkom, no, jezdí to tu ze všech 3, je to funkční, i tamta je funkční, ale teďkom už ji zničíme, nebo odpojíme, zničíme, jak chcete, a půjdeme stavit. Tak já to vypnu, funguje to poměrně pěkně, jak si můžete všimnout, stál jsem tady ve nevyhovující vzdálenosti, a takže se nemohli spawnovat, myslím, že v těch dolních patrech, a i tak mám jedno z ní na maso 9 gunpowderu, což je hodně pěkné, protože on se mi bude opravdu hodně moc hodit a teďkom jdeme toto zničit. Já jsem to, jestli tady nemám náhodou nějaký volný kyblík, protože tou lavou se mi nechce nějak moc plýtvat. Nemám, no a mám tady 2 kyblíky lávy, tak to je fajn, to mi bude bohatě stačit. A teďkom se dáme do ničení. Nemám tady silk touch, takže to sklo budu ničit takto barbarsky. Lávu, jo, paráda, lava je zničena, to bylo hlavní. A teďkom musíme zničit i tu vodu. I když teďkom mě zachránila, no ale taky mi tam strhla. Tak, zničím toto, jo, tady to je tak, jo, to je celé posunuté, protože já tu další budu mít hnedka tady nad tím. Jak je to vysoké s tím sklem? 2. Já jsem to stavěl naposledy včera, já tady nemám žádné sklo, já si ho vezmu, abych tady zachoval ten design. Naposledy včera jsem to, nebo dneska jsem to dostavoval. Už nevím, mám blbou paměť. Dřevo je tady, dobrý. Tam jsou místo toho. Musel jsem pevné bloky. Já to jakože budu ničit za kameru, takže nemusíte mít strach a nemusíte utíkat a nemusíte dát palec dolů, protože vím, že by vás to asi nějak moc nebavilo. Ale já si teď musím přichystat takovouto formičku. Tak já myslím, že toto je fajn. Jo, toto je fajn. Já si nikdy nějak moc nejsem jist. Tak jo, toto je ten základní model, co vlastně budeme potřebovat a ten zbytek musíme zničit. Já abych z toho měl co nejvíc z toho dřeva, abych o moc dřeva nepřišel, tak se to pokusím ničit jakože z vrchu. Tak teďkom ještě s váma vyskáču nahoru, abyste viděli ještě ten vnitřek, to bych vám taky chtěl ukázat, jak to bylo uděláno. Mám tady písek, který se mi taky bude hodit. V těch ostatních trapkách nemám žádný písek, je to z toho důvodu, že jsem ho prostě neměl v tu dobu, ale do této, která bude úplně stejná jako tyto,
doufám, že bude stejná jako tyto. Jedna sice z nich je trošku vyšší, to je ta první, ale to je jedno. Tak tam nemám písek a v této budu mít písek. Mám tady k slevě, abyste nespawnovali pavouci, ale stejně se tu spawnují, protože oni vlastně potřebují prostor 4x4 a to, že všude, kde je 4x4, jak se můžu spawnovat, bych potřeboval dávat slevy co druhý, což je dost blbé, ale funguje to celkem slušně. Ale já jsem se rozhodl pro to Itovo, vypadá to tak zajímavý, poměrně takový zajímavý tvar, to je tady vlastně 19x19, ale to vám ukážu přistavení, tak já teďkom se vrhnu do toho ničení, snad to zničím rychle, abych stihl natočit tento díl ještě dneska a až to zničím, tak začneme stavět, nebo vám ještě možná ukážu průběh zničení, to ještě jistě nevím. I toto se stává. Nejhorší na tom všem je, že ty věci se rozprchnou do širokého, dalekého, blbého okolí a potom je tady musíte celou dobu sbírat a není to jenom na stromech, ale pod stromama, v řece, prostě úplně všude. Paráda. Teďkom sbírám dřevo z mobtrapky, které je po celé džungli rozmístěno, ale je to celkem v pohodě, protože to dřevo je úplně neuvěřitelně hodně. Já jsem vůbec nevěděl, že tolik dřeva to vypotřebuje. Ach, uvidíte potom, kolik ta velká vypotřebuje dřeva, ty taky hodně šílené, ty jo. Já jsem vlastně přišel už o všechny své zásoby jungle dřeva, za což jsem poměrně rád, protože je to podobná velikost projektu, jako byl ten Gigastrom. I když ten Gigastrom se na to netvářil, tak bylo tam to dřeva neuvěřitelně moc. Já teďkom tady budu ještě chvíli skákat a budu tady dávat nesmyslné bloky, které vypadají v té džungli celkem cool. A potom, až začne stavba, tak vám to všechno ukážu, jak je to krásné stavět. A to myslím doslova, je to fakt hodně super. Tak, a začneme se stavbou, protože toto už je odstraněno a teďko vlastně musíme jít 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 bloků vysoko těmato stone slabama. No, já to řekl dobře, takže máme 2, 3, sakryš, 3 a teďkom 4, já to raději stavím takto po celých blocích. Toto už je 5., 6. a 7. Chci to mít opravdu přesně jako ty ostatní, aby to nějak vypadalo, i když ty dřeva jsou občas blbě položené, ale i tak. Tak a teďkom to vlastně půjde na 8 na každou stranu, takže 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 a na druhou stranu taky 8 a 8 plus 8 je 16 plus tyto 3 bloky je 19 a 19 to má být 4, 5, 6, 7, 8 a teď jdeme na ty ostatní dvě strany, protože to je 19x19, 4, 5, 6, 7, 8 tak a teď jdeme na další stranu 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tak. A máme takový základ a teďkom si udělám takto bloky, to vlastně už jsou ty první plošinky. A teďkom je udělám 3x3, takže vlastně 3 bloky. Jako si tady dám třeba 3 bloky a já to stavím tak nemožná nejvíc efektivně, ale dá se to takto stavět. Tak to udělám. A teďkom vlastně mezi těma třema bloky, no, jsem dřevo. Mezi těma třema bloky potřebuju udělat nějaké kanálky, protože i tady bude voda, takže uděláme takto krásně. Jinak můžu jen doporučit tuto trapku, je to... No, vymyslel to Ito a co udělá Ito, to je záruka kvality, že jo. No, tak jo, ještě tady udělám, toto jsou vlastně ty kanálky, které to tak zefektivňují, protože ty potvory z tohoto hodně padají. No a teďkom začnu stavět další plošinky. Na každou stranu od těch dvou budou další. No, to uvidíte ještě. Já toto první patro postavím celé s váma a ty ostatní dvě postavím asi offscreen, aby to nebyl zase tak dlouhý díl. A to samé uděláme na druhé straně. Zase 3x3 plošinky. Je to nejlepší způsob plošinek, protože se na to nemůže spawnout pavouk, což se mně hodně hodí. Omlouvám se, zase trošku problémy. No,
A teďka zase 3x3 na další stranu. No, dá se to stavět celkem v pohodě. A je to i rychle na postavení. A aspoň vidíte ten výsledek a pak to můžete zkoušet. Já jsem měl třeba předtím puštěné ty příšery a viděl jsem, jak se tam zabíjí. To je taková celkem motivace. A teďka bude mít hroznou rychlost ty trapky. Nebo aspoň já doufám, že budou mít velkou rychlost. No a máme všechny postavené. Tak, zakryš. Jo, takto. Máme všechny postavené, tady jsou 4 a tady dalších 8. Počkat, je to to? Jo. Jo, je to dobře, že jo. Ne, jo, tato ještě není postavená. Já jsem si říkal, že něco blbě. Tak ještě tuto dostavím. A teďkom by to mělo být všechno, že jo. Jo, je to všechno, dobrý. Teďkom musím postavit nějaké stěny. Takže ty si udělám 2, abych je poznal. A postavím je celé okolo toho. A já to postavím okolo toho, abyste... Jo, ještě tady je celkem důležitá věc, protože ta voda musí být daná... Počkat, je to mám nějak blbě. Takto. Teďkom to bude takto. Takto, takto. A už takto by měla jít zeď, jo. Já jsem to udělal... Jo, už vím. Ne, nic není blbě. Vlastně to je 19x19 i s těma stěnama, takže musím i s nima počítat. Já to teďkom postavím do kolečka, abych vás nezdržoval. Tak a mám to teďkom, jak mám tu stěnu, tak bych měl pokládat už ten písek, ale já to dělám tak, že tu stěnu ještě zvednu o 2, protože potom se mi to lépe rozlišuje a je to podle mě takové víc rozeznatelné, i když teďkom bych tam dával písek, takže by to vyšlo asi tak na stejno. Ale i tak udělám to ještě o 2 vysoké a potom vám ukážu, co dál. Takže mám hotovo a teďkom se vrhneme na další část a to je umístěvání toho písku. Dám ho tady a bude to vysoké vlastně 2 od té vody, která tady bude téct a bude je svážet do této díry, kde oni spadnou a tam je zabije ta láva. A dávám tady písek, jo, a je to 2 vysoké z toho důvodu, aby z toho nemohli vyskočit. Nedá se z toho vyskočit, nebo nedá. Nedá se z toho, tuším, že vůbec vyskočit, ani z toho bloku té vody. A pokud ano, tak velmi obtížně, ale myslím, že nedá. Můžeme to pak zkusit. Já už jsme to zkusili hnedka. Mám tady led, protože kyblíky vody se mi nechtěly tahat sebou. A nedá se z toho vyskočit, paráda. Tak já si najdu nějaké nejbližší místečko. Potom vám ukážu ještě jednu takovou vylepšeninu, ale tu ukazoval i u sebe i to, pokud byste chtěli vidět tutoriál na tuto trapku, tak napište jenom i to, ne, mob trap i to, anebo nějak tak do YouTube a hnedka tam budete mít jeho super tutoriál, je to opravdu dobrý vynalezce. Tak a teďkom tady máme umístěný písek, takže vlastně toto jsou ty spawn plošinky a teďkom si je musíme umístit. Pojistit, aby se tady nespawnovali ti pavouci, které rozhodně nechceme, ti by nám toto akorát ucpávali a stringu máme opravdu moc, hodně, neuvěřitelně moc, protože máme máme farmu. No a teďkom to tady budu dávat stone slevy, jo, to už jsem se naučil. Tak, mám to všude a teďkom, aby jsme ještě třeba o trošku zvýšili efektivitu této farmy, trapky, nebo farmy, a řekněme farmu na itemy, tak tady přidáme blok, kde se můžou taky ty příšery spawnovat. A i tady přidáme ten blok, vlastně tady se sám nespawne ten blok, protože je tady propadlina a oni se na propadlina nespawnují, takže tady přidám takto hezky bloky a oni se můžou spawnovat i na tomto a zvyší to o trošinku efektivitu. No a teďkom stačí už vzít jenom led a stačí ho takto ničit, jo, je to tady. A to teče 4 bloky a přidá se to do tohoto proudu, a takže já vlastně jedu, skaču jako ty potvorky a mě to tam hezky takto veze. Já se vyjdu zase tady nahoru, jinak při tom mém velkém pádu, jak jsem odsud spadl, teda spadl jsem odsud 2x, nebo 3x, už přesně nevím, tak jsem ztratil jen lopatu a ještě pár nepodstatných věcí. Teďkom to zničím a nevyteče z toho voda, protože pod tím není blok, v tom je celý trik. Tak. A vodu už tady za chvilinku budeme mít, no, já to udělám už takto, ne, já si musím vylézt nahoru, protože já tady budu stavit 3 patra, jako v těch ostatních, je to všechno o 3 patrech. A teď tady mám poslední vodu,
Tak a je to a všechno se tak hezky sjíždí do té jedné. Vypadá to fakt krásně. A teď komu stačí udělat jen střechu neboli podlahu pro další patro. Doufám, že jsem to vysvětlil aspoň trošku dobře a doufám, že si to postavíte nějak podobně, protože toto je takový tak trošku tutoriál. Myslím, že byste to z toho mohli celkem v pohodě pochopit. Já jdu teď postavit další patro a až ho dostavím, tak vám ho ukážu. Snad mě na to vyjde materiál, já jsem to tu musel vždycky na dvakrát nosit to dřevo, tak uvidíme, jak to vyjde. Já jdu na to a za chvilinku. Takže mám další patro s číslem 2. A no jo, počkat, ještě tady k ty stone slabě nemám, takže je tady k umístím, ale teď, když jsem v tom druhém patře, tak už mi dochází materiál, takže si pro něho zajdu dolů, aby to pak z toho třetího patra tak moc nebolelo. Dělám to tím způsobem, že se tam vždycky dopravím vodou, jenom já u sebe nemám ani kyblíček, takže uvidíme, jestli umřu nebo ne. Tak, pokusím se skočit. Oh, vypadá to poměrně hustě. Tady ty tři budovy a ještě to zkusím jakože nějak udělat, aby to vypadalo nějak zajímavě. Přežiju to když... Jo, přežiju. Je tady voda, paráda. Tak, teďkom ta truhla je tady, že jo? A poberu si věci. To dřevo by mi mělo vyjít podle všeho. Jo, ale jo, asi mi vyjde. Doufám, doufám, ale jo, mělo by mi vyjít. Tak, vezmu si i kyblík, abych pak nemusel skákat nebezpečně. Vezmu si i sand. No, už mi to nevyjde. Myslím, že no, toto můžu dát pryč. Co bych si tak ještě vzal? Jo, ten sand si vezmu. Nic víc asi už teďko nepotřebuju. Žebřík, ne, žebříky nepotřebuju. A půjdu nahoru. Která z nich to je? Tato. Tak, jak se dostanu nahoru teďkom? Asi díky písku. Jo, a pak můžu jít takto hezky dolů. Ne, písku ne. Já tam půjdu pomocí dřeva. To nebude zase tak hrozné. To potom... No, snad mi to nebude chybět, ale asi ne, těch 20 dřeva asi ne. Tak, já teďkom jdu postavit to poslední třetí patro, až budu na střeše, nebo kdyby se náhodou něco stalo, něco zajímavého, tak vám to určitě ukážu. Tak, a jsme u konce, jak si můžete všimnout, jedna z těch trapek je trošku vyšší a začalo nám pršet. Hruza. Já trošku stlumím zvuky, nemám rád, když prší. Ne, to jsem stlumil hodně. Tak, jedna z nich je trošku vyšší, to je ta první, jinak všechny jsou takovéto a pak to stačí už jenom pořádně osvítit všude, pořádně, aby se nám tu nic nespawnulo a nespadlo nám to na hlavu třeba nějaký hnusný creeper, aby nám tam nic nezničil, že jo. Pořádně to osvítíme, nešetříme svíčkama. Tak, krása. Je fajn, že to jsou voděodolné torčky, tak, mám to. A teďkom stačí dolů. Já to jenom vždycky zkontroluju proti světlu vevnitř. Ne, není to dobrý. Jo, je tady. Vidíte, toto je jeden z bugů této trapky, že tady občas bývá světlo. A my tady nechceme světlo, tak to stačí zničit a nahradit to jiným blokem. Tak teďkom tady přejdu, všechno zase zničím. Udělám si díru. Vyskočím nahoru, skočím, zničím ty bloky. A je to. Máme to. Ještě musíme udělat zabíjecí systém. Ale to už je velmi jednoduché. Vypadá to moc krásně. Ještě dám escape. Tak dobrý. Tam se to občas ukládá, i když nevím, jestli to tak je, protože předtím se tam ukazovalo, teďkom už ne. Tak. No a teďkom ten zabíjecí systém, takže co k tomu budeme potřebovat? Nevypotřeboval jsem až tak moc surovin, což je fajn, jak si můžete všimnout. Tak, dám tady všechny věci. A vyberu si jen ty, které budu potřebovat. Takže budu potřebovat jeden led. Jednu lávu, 4 cedulky, já už tady nemám cedulky, když to není možné, já jsem jich tady měl hrozně moc. Když se zmi nějaké dřevo a sklo. Tak, to je tak všechno, co budu potřebovat. Takže teďkom se zmi jungle wood, udělám se z toho krafták. Ten placenu někde, to je v celku jedno, tak třeba tady si ho dám, udělám si cedulky. Stačí mi 5 cedulek, jo, 5 cedulek potřebuju, takže tak, mám přesně 5 a jdu stavět, takže tady si takto dám bloky, to už vím jak patří, už jsem to párkrát dělal, tak dám, hodím to takto, nemusíte mít strach, že sám roztopí ten led, nevím čím je to způsobeno, ale mě se to tu nějak neroztapí, takže jsem za to hodně rád. Jo, já už tady mám vodu, tak to jsem si, jo, já už jsem tady vlastně měl to předtím, ale já to i tak zničím, abych tady měl místo. Tak a teďkom, tady bude jedna cedulka, tady bude další cedulka a tady budou spodní cedulky a na to vylijeme lávu.
Tak ještě to zkontroluju. Je tam tma, snad tam je všechno dobře uděláno. Zničím toto, tady dám ještě pro jistotu blok, aby nemohli projet ty potvory. A nahoru dám taky bloky pro jistotu. A je to všechno. Ano, bylo to velmi jednoduché. Tak, teď, jak si můžete všimnout, je to všechno úplně stejné, až na to pokládání dřeva. Toto jsem musel dělat ze spodu, protože jsem chtěl mít stejné velikosti. Ale akorát tak jsem to trochu zničil, ale to je celku jedno. Vypadá trošku jinak, no. Tak, teď zapnu obtížnost. Dáme si tam třeba hard. Toto budu muset celé přestavět. Tak toto jsem nechtěl udělat. Co jsem tady zničil? Jo, já jsem tady zničil ten žebřík, že jo? Jo. Jenom žebřík, anebo i led jsem tady zničil? Počkat, ne, led jsem tu nezničil, tak co se stalo? Jo, já jsem tady zničil ten vrchní žebřík, že jo? Takže jo, tady zase dám. Tak, dobrý, už to teče dobře. Tak, jak si můžete všimnout, funguje to. Tady už mi jezdí suroviny. A je to poměrně dost rychle, protože to jezdí ze všech čtyřech, může se mrknout, kolik jich tu je těch potvor, jo, celkem hodně. To se spavne, je to vlastně u toho Ečka, tady k toto, tady je, kolik je těch příšer, entities. Dobrý, takže to funguje, já dneska už ten design nebudu dělat, ale už vím přesně, jak to bude, tady bude ten led, a jak to někde bude končit. Dole tak 10 bloků bude nějaká místnost, nebo 5, nevím jak přesně, protože to celkem v klidu funguje, jak si můžete všimnout, tak to tu jezdí ty věci z těch potvor. Já to stejně vyhazuju teďkom ještě, protože já i nemám žádný prostor na to udělaný. No a toto by bylo tak všechno. V příštím díle buď půjdeme na draka, ano, to tu trošku předěláme, i když já to asi udělám offscreen, protože jo, to je taková puntičkařská práce, já tady všechno potřebuji tak předělat, určitě u toho parkát spadnu, ještě tu truhlu musím dát tak mi došlo dřevo, trochu dřeva. Je to taková puntičkařská práce, takže myslím, že by se vám na to, že byste se neradi dívali. Tak já vám děkuji za zhlédnutí tohoto dílu, doufám, že se vám aspoň trošku líbil, doufám, že jste se něčemu trošku přiučili, nebo něco, že jste se naučili. To je fakt hodně hnusné, budeme se dívat tady. A já to tu zkusím nějak nadizajnovat a jak jsem říkal, tak v příštím díle nás čeká buď drak, nebo něco jiného, nevím přesně. To nás čeká za dost dlouho. Teďkom půjdu nejspíš točit Yogbox, takže se můžete těšit i na Yogbox. Ano, rozhodl jsem se pro Yogbox, protože to všechno vyhrál. A to bude úplně všechno, takže pokud máte u nás odběr, dejte odběr, pokud se vám díl aspoň trošku líbil, dejte like a pokud máte nějaké výhrady, tak to napište do komentářů. Děkuju a ahoj.